Po celé věky usilovalo lidstvo o mír. S touhou po míru byla zakládána náboženství a nakonec ustanoveno i OSN. Náš svět však stále zúžují konflikty, chudoba a utrpení. Ve snaze ukončit toto soužení založil reverend dr. Sun-Myung Moon Univerzální federaci míru jako hnutí usilující o vytvoření mírového světa. Od svého založení pracuje UPF aktivně s velvyslanci míru po celém světě. Univerzální federace míru hledá nové cesty k vytvoření, dosažení a udržení světového míru. Po celém světě se pořádají globální mírové festivaly prosazující vizi jedné rodiny v centru s Bohem. Na těchto mírových festivalech se setkávají lidé z celého světa. Je to skutečně úžasný pohled, když se v tomto národě sejdou tisíce lidí, aby oslavili vizi míru pro celé lidstvo. Značkou vize Univerzální federace míru je služba druhým, budování míru prostřednictvím skutků. Rovněž povzbuzuje vytváření pevných a zdravých rodin, které jsou základem pro vybudování kultury míru. UPF neustále šíří programy výchovy charakteru a oslovuje studenty všech věkových kategorií, národností a kultur. Musíme začít pracovat s kořeny. To jsou naši mladí, kteří jsou budoucími vůdčími osobnostmi. Myslím, že na světě zavládne mír. Ženy vnáší do úsilí o mír velkou sílu, vizi a možnosti, které se projevují v postojích k závažným světovým problémům. Energie, kterou ženy poskytují světu, musí být uchopena, což se odrazí v dobrém a nesobeckém vedení, dobré vládě a nulové toleranci ke korupci. Pokus o vytvoření míru v každé zemi začíná u matek. Když myslíte na matky, matky pochopí a míru bude jistě dosaženo. Univerzální federace míru představuje vyvrcholení životního snu jejího zakladatele. V této malé chatě začal v roce 1950 reverend Moon budovat hnutí za mír. V roce 1971 přenesl svou misi do Ameriky a ve svém poselství vyzýval k mezináboženské harmonii a službě světu. Inicioval projekty na poli umění, vědy a médií. Washington Times sehrály klíčovou úlohu v ukončení studené války. Neustále oslovuje vůdčí osobnosti světových náboženství a vyzývá je, aby spolu s ním vytvořili jednu rodinu v centru s Bohem. Po inauguraci Univerzální federace míru se reverend Moon vydal se svojí rodinou na mírové turné po 120 zemích světa. Reverend Moon vyzývá celý život světové vůdčí osobnosti ke spolupráci na budování míru. 하나님의 축복이 여러분의 가정과 국가에 충만하시기를 바랍니다. 감사합니다. And without fail, fulfill the heavenly will of creating one family under God. Mírové iniciativy UPF se dnes dávají do pohybu po celém světě. Soustředí se na vedení, dobrou vládu a řešení konfliktů. Právě probíhající mírová iniciativa UPF na Středním východě představuje významné úsilí o dosažení míru. Mnozí velvyslanci míru se vydali na Střední východ, aby poznali situaci a přispěli k mírovému úsilí. Projekt přemostění Beringovy úžiny nabízí vizi vzájemně propojeného světa. V němž se setkává sever s jihem a východ se západem. UPF spolupracuje s Mírovou radou OSN ve snaze pomoci naplnit cíle OSN. Problémy jsou tak vážné, že téměř všechny snahy na jejich vyřešení potřebují podporu a potvrzení. Pokud se úsilí opírá o víru, otevírají se mnohé dveře k mnoha lidem. Generální shromáždění OSN nakonec přijalo náš návrh za globální mezináboženský dialog mezi národy. Univerzální federace míru, vedená vizí svého zakladatele, dnes vyzývá všechny lidi, aby povstali jako velvyslanci míru, vytvořili abelský typ OSN a jednu rodinu v centru s Bohem.